Milí cestující, osobní vlak číslo 8839 linky S7 ze směru Beroun přijede k nástupišti číslo 2, kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Zadní Třebáň, Řevnice, Dobřichovice, Praha Radotín, Praha Smíchov, Praha Hlavní nádraží, Praha Libeň, Praha Běchovice a Úvary. Pravidelný odjezd 14 hodin 38 minut. Vůz z oddíly první třídy je řazen v tomto vlaku. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. K příchodu použijte výhradně podchod. Ladies and gentlemen, attention please. Stopping train number 8839 line S7 from Beroun is now approaching platform number 2, track number 3 from the railway building. This train continues to Zadní Třebáň, Hřevnice, Dobřichovice, Praha Radotín, Praha Smíchov, Praha Hlavní nádraží, Praha Libeň, Praha Běchovice and Úvaly. Scheduled departure at 14:38. Please use only the underpass for access to and from the platforms.